Dobrý den z Jeseníku. Moje jméno je Marcela Bruštíková-Poláková a ráda bych vás dnes pozvala do jednoho pěkného bytu. Byt je to světlý, prostorný, 2+1, připravený k okamžitému nastěhování. Je ideální příležitostí pro ty, kteří hledají nový začátek. Pojďme se společně podívat. Může být vaším novým domovem. Proto neváhejte a rezervujte si svůj probytkový čas. Budu se na vás těšit. Na viděnou.